Ahoj, já tě vítám opět u další bedny a dneska je to opět Synod. Budeme hrát tady tu Helmány a zkusíme tady opět s naší částkou, kterou jsme vložili do Synodu na začátku, asi v třetím videu, to bude dozadu, určitě se na ty video podívej, aby ti nic neuniklo, určitě můžeš dát palec na tady to videjko, pokud se ti bude líbit a my na to půjdeme na to a uvidíme, jestli něco vyhejeme a nebo taky ne. Jak už jste asi z názvu poznali, jestli jsem to tam napsal, tak dám dneska jenom 50 toček za kilec, co přijde, to přijde, to zůstane, nebudu už hrát dál, jelikož to prostě začíná být úplný gamblerství, jak to hraju prostě dlouho, tak už je to gamblerství, tím pádem už to chci trošku omezit, takže dávám 50 toček, buď mi to tam přijde, nepřijde, přijde, tak to zůstane, nepřijde, nepřijde. Kdyby to mohlo přijít. Tady díječkoviny. A tuhle tu prdelku. Pěkně 8 kilek. Věčenta. 3čenta. Pojď. Pojď. Čtvrtá nepřišla. Ale máme 3násobek, 15 kilek. Pěkně, 12 kilek. Dvě prdelky za 200. Takhle pohled něco. Lepší šio. Nějaký pitlín, stejný. Ječka za 200 prdelkama. Škoda. 2,7. Už je pěkná výhra na to, že už nám končí otočky. A já to teďka teda udělám trošku ještě jinak, dám to teďka za fajtu a zkusím to trošku pogamblet do těch 12, těch pár otoček ještě. Ještě za to 5. Tak jo, balím to, nemá to asi smysl, možná, že by to dalo, ale nebudu to pokoušet, zkusím to radši někde jinde na další bedně. A to bude dneska teda všechno, pokud se ti video líbilo, určitě zanech palec nahoru, pokud jsi tady novej, tak můžeš dát odběr, že ti neuteče další video. A my se uvidíme příště u další jiný bedny, určitě od Synotypu, mějte se, čau.